Ahoj, děti! Procházíme stranu nadepsanou U, prázdný kruh a pustíme se již do třetího cvičení. Společně si přečteme toto zadání. Tak co pak to tady máme? Říkej A, vybarvy políčko s písmenem U políčko s písmenem a pozor, tady je čárka, takže s písmenem U protáhneme a u básničky jsme si říkali, že dlouhé U může mít i kroužek, takže tady to přečteme také. U. Tak, to byste mohli zvládnout samostatně. Tak prosím, přerušte video, vyhledávejte U nebo U s čárkou nebo s kroužkem označujte, vybarvěte a potom se zase k videu vraťte. Tak, dejte se do práce. Výborně, děkuji. Tak porovnáme řešení. Já bych to udělal takhle. Tato kamarádka s puntíkovaným šátkem říká, ne úl, dva jsou tady, úly. A dlouhé ú s čárkou je na začátku tohoto slova. S baretkou kamarádka říká. Růže na začátku není, ale dlouhé ú je uprostřed. Růže tady, ú růže. S copy kamarádka říká, jo, ulita, ulita a ulita má u na začátku. A tady ta s culíkama, ta pojmenovala tohoto hada, ten se jmenuje užovka. Nemá takové měsíčky, podle toho se pozná. Užovka. A užovka má na začátku U. Tak pojďme to ještě porovnat s tímto řešením, ale já ho trochu zmenším, abychom to mohli dát na to. Tak, úli U, růže, dlouhé U v prostředku, ulita na začátku u, užovka na začátku u. A teďka ještě taková věc s tím dlouhým u. Dlouhé u s čárkou si potom všímejte, že potkáte na začátku slov. Dlouhé u s kroužkem, že potkáte uprostřed. Ano, vy se o tom budete ještě do budoucna učit. Tak, teď jsme si porovnali řešení a jdeme na interaktivní cvičení. Tak, znáte věci na U, tak jdeme na to. Učitel. Úli. Ulita. Umyvadlo. Ubrus. Užovka, ucho a umyvadlo už jsme měli. Dobře, procvičíme dalším interaktivním cvičením. Pozor, čtyři pastelky, vyndejte si a pozorně poslouchejte kolegu. Anděl. Aha, tak zopakujeme si, že víme, jak vypadá anděl. Ano, nahoře máte žlutou nebo oranžovou pastelku. Umyvadlo. Umyvadlo, červená pastelka nahoře. Ulita. Ulita, modrá pastelka nahoře. Učitel. Učitel, červená pastelka. Udice. Mhm. Udice, tak máte žlutou nebo oranžovou. Ementál. Že jste neslyšeli, tak ještě jednou. Ementál. Ementál. Mhm, zelená, to ještě dneska nebylo. Ubrus. Ubrus, to šlo rychle. Orel. Jo, orel tady. Modrá pastelka, ještě jedno. Užovka. Tak, užovka, výborně. Jsme procvičili, a další. Pozorně poslouchejte, přijdou tři slova za sebou. A kde budou, na které, v kterém rámečku? Umyvadlo. Ucho. Ubrus. Tak, které? Tři. Tři, dva, jedna. Teď pastelka nahoru. Umyvadlo. Ucho, ubrus. Udice, ucho, užovka. Tak, které? Tři. Barva rámečku. Tři, dva, jedna. Teď. Udice, ucho, užovka. Ubrus. Učitel. Ulita. Dejte. A dejte pastelku nahoru. Červená. Mhm. Ubrus, učitel, ulita. A je tu ještě něco. Není jako tradičně, nás Agátka chválí. Bez vám třetí cvičení jste zvládli opravdu na výbornou.